Posloucháte projekt duchovní audioknihy dílo Rudolf Steiner Ezoterní hodiny 2. Ezoterní hodina konána v Kolíně nad Rýnem 27. února 1910. Či hrozby? Pochybnost, pověra, iluze osobnosti. Učením musíme najít cestu do života. Do života se nemáme vydávat s jednostranně posudzujícími názory. Budeme-li si ověřovat vše, co nám různé světonázory poskytnou podle stavu dnešní vědy, nalezneme na své cestě tři hrozivé síly, totiž pochybnost, pověru a iluzi osobnosti. Neuhýbejme jim z cesty, sami zkoumejme, neboť se nesmíme uzavírat před moderní vědou, ani před jejími objevy, ani před jejími výzkumy. Brát je v potaz bude dokonce naší povinností, třebaže v našem teozofickém kruhu přijímáme zcela jinou náuku, která je vědou vysmívána a hanobena. Věda ji ze svého stanoviska ani nemůže přijmout právě proto, že zná jen hmotu a její výzkumy se týkají jen hmotných fyzických záležitostí. Avšak tím, že učiníme vědě zadost, máme v sobě dát vzejít pochybnosti o tom, čemu se zde učíme, nemáme se bát pochybovat, abychom sami skrze sebe dospěli k vnitřní jasnosti. Tímto způsobem se na základě vlastního vědomí propracováváme k okultním naukám. A co je míněno překonáním pověry? Pověrou nazýváme fetiš, jenž Afričan spatřuje a uctívá ve své modle kuse dřeva. Nemyslí přitom na nic duchovního, jen se nachází v pozadí a potud je to pověra. O pověre můžeme stejně i tak mluvit tehdy, vidíme-li, jak si moderní učenci budují svůj fetiš v hypotézách o atomech a molekulách, které také neuznávali člověk ducha působícího v pozadí, nezůstávají ničím jiným než hypotetickou látkou. Pověru tohoto druhu bychom v sobě však neměli nechat sklíčit. K pochybnosti a pověre přistupuje ještě třetí věc, a to je iluze osobnosti. Tyto tři síly, které se vzdouvají a pak opadají v lidském nitru, chtějí člověka ovládat. Jestliže jsme se k poznání pravdy a pověrou k víře v ducha, spočívajícího za vší hmotou, dokážeme překonat též iluzi o své osobnosti. To ovšem bývá často tím nejtěžším. A když si někdy myslíme, že se cítíme jako vnitřně svobodní lidé a domníváme se, že k událostem ve světě a jednotlivým lidem přistupujeme bez předsudků, zrcadlí nám to až příliš často iluzí naší osobnosti. Na jednu věc však ještě musíme upozornit. Nevynášejte naši nauku ven na společenská setkání jiného druhu, mluvte o naší nauce jen tam, kde se zejdete za tímto účelem. Nevynášejte ji, abyste vedli disputace s lidma zvenčí. A zrovna tak o tom nehovořte při jídle, nebo při ně se mají vést jen lehké rozhovory o běžných věcech. Nejlepší bude, vyhněte-li se společnostem, kde se jen tak chlábosí, jako bývá zvykem. Musíte-li ovšem do takéto společnosti zavítat, protože vás tomu nutí vaše postavení v životě nebo jiné ohledy, budete se jich přece jen účastnit v úplně jiném duchu než dříve. Nebudete to pak činit z vnitřního potěšení, nýbrž jako povinnost, abyste svou povahou nikoho neurazili. Neříkám to proto, abych vám dával morální kázání. Nic totiž nezakazuji. Nicméně vám to přesto musím říci. Konec přednášky. Poslouchali jste projekt Duchovní audioknihy. Četl Miloslav Hošek. Prosím, podpořte naše úsilí darem. Děkujeme.